Ty zámys přední, na dlouhou a hned nohu za to. Dobře, to je ono, takhle přesně, Páťo. A můžeš i Jordan, jo? Z přední, drž si vzdálenost. Dobře, to je ono. Bude kopat, bacha na nohu, lídej si hlavu. Půjde, jo? Do strany, Agiaku, výborně. Dobrý, to je ono, přesně takhle. Hlídej si hlavu. Ty pojď, ura. Dobře, ura. Jo, to je ono. Ruka, to je ono. Přesně to, Giaku, to je ono. Na dlouhou ruku měj. To je ono, dobře. A Paťo, krej si hlavu, jo? Půjde jenom nohu. Vejš. Ruka, dobře. Dvě. Tak pojď na ura. To je ono, už jenom to stejný, krej se, ruce nahoru. Agiaku, teď. Dobře. Čára, jo? Už nesmíš, neustupuj dozadu.